No, lekce z produktivity je teplice byly ve vápně efektivnější tam, kde to je důležitý. My jsme prostě v tomhle nedůsledný. Myslím, že jsme nehráli úplně pak kompaktně a abych řekl, tak jsme se už jak po tom třetím gólu trošku sesypali, že oni to dokázali třeba prostrčit a šli prostě nějaký šance a nakonec toho je 5 gólů. No. Máte 8 obdržených branek za 2 zápasy, kde je problém? Tak problém je asi celkově defenzivě, no. Tak musíme prostě začít bránit víc v bloku, víc kompaktně. A mně přijde, že jsme roztrhaný a ten soupeř to dokáže využít. No. Trefil dřevno, mohlo to, kdyby to šlo do branky, nějak změnit ten osud zápasu, nebo si myslíte, že dneska by to? Nebo za stavu asi 1-0, tuším. Tak asi ten průběh by to nějak změnilo, no. Ale samozřejmě nevím jak, nebudu tady predikovat, ale oni nám prostě si standardky toho gola nedali, teda my jsme ho nedali, no. Kubo, teda 0 bodů po 2 zápasech, 8 gólů obdržených, start teda pro vás hodně špatný. Co teď? Asi na sebe řvát, nebo spíš klid, nebo? Já nevím, řvát, já si nemyslím, že by to úplně něco vyřešilo. Samozřejmě naštvaný na sebe, všichni jsme, tady na jeden, na druhýho, na sebe, protože tam si nemáme co nalhávat, tam není ten výkon, není dobrý od nikoho. A jak jsme si říkali, že třeba z Plzni to nějak vypadalo, tak dneska to bylo diametrálně odlišný a musíme se prostě zhodnotit a samozřejmě se si k tomu říct, musíme začít prostě bránit víc kolektivně a snažit se to změnit. Já věřím, že to v nás je. No.